Starec, tady Sumet a já vás vítám u nového videa. Napadl nám trošku sníh, takže se nedá kde trénovat. Ale ne, kecám. Tady je pár tipů, jak trénovat v zimě. Tip číslo 1. Pořádně se oblečte. No tak tohle si určitě na sebe neberte. Tip číslo 2. Nezapomeňte na rukavice. Tip číslo 3. Najděte si krytý spod. Tip číslo 4, udělejte si hroudu ze sněhu a skačte do toho flipy nebo nějaké skoky, co jste si ještě neskočili venku. Třeba jako já cast flip. Mám ho i teď? Dopadl úplně mimo. Pokud dopadnete mimo, musíte přesunout tady tu hroudu. Protože to jinak bude bolet. Tip číslo 5. Pokud chcete, aby vám to méně klouzalo, vemte si zimní boty. Tak to si... Au, proč padám furt dál a dál? Bolí mě noha. Doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like. Můžete napsat zase nějaký pěkný komentář. A uvidíme se zase příště u videa. Papa, a jdu spát. Recording. GoPro stop recording. Hej, GoPro. GoPro stop recording. Tip číslo 3. Nemám tip číslo 3.